Tam máš další kudlo. Co tam mám dalšího? Zdeňku? Tak nabídka je zlevněný zboží. Kdo chce nějaký zlevněný zboží? Já. Jsi zase naletěl nějaký trikům. Tak jo, tak dáme zlevněný zboží. Right here, right now, for I
This is the kingdom of heaven. Right here, right now. For you and I. This is the kingdom of Jah. Right here, right now. This is the kingdom of heaven. Right here, right now. This is the kingdom of Jah. Right here, right now. Našli jsme království Boží. Ještě tady na zemi. Jen pro něj srdce nám hoří. Seš to ty, jsme to my. Naše jsme království Boží. Ještě tady na zemi. Jen pro něj srdce nám hoří. Seš to ty, jsme to my. Díky. Tak jo, našli jsme tady království Boží, nacházíme ho víceméně všude, kam přijedeme a máme z toho velkou radost. Takže i tady v Trnavě. No a já myslím, že máme poslední písničku. Asi tak. No. Kluci by chtěli přídavek, to vypadá. No, chtěli by. Přídavek, jo. Tak my dáme písničku Bingy. Jo. Ta je právě postavená na tom ne Bingy rytmu, kvůli kterýmu tady máme sebou ty bubínky, ty Petry a ten Thunder. Ještě nám chybí Funde. A pak nám taky chybí Harry, který by tady na to hrál. Harry má teďko prošroubovanou ruku, nebo už možná ne. Je to náš perkusista Sexty Bandu. Taky zdravíme, doufám, že poslouchá. Doufáme, že poslouchají všichni naši členové i hosti. Třeba Ziggy, doufáme, že poslouchá i houslista. No, jejich dost, takže všichni zdravíme a jim věnujeme písničku Bingy. Lišíme se navzájem, barvou i názorem.
ale uvnitř je stejnej materiál. Já říkám, každej jsme jiný originál, ale uvnitř je stejnej materiál. Vždyť každej jsme jiný originál, ale uvnitř je stejnej materiál. A to je bingy. Naja bingy. Každej jsme jiný originál, ale uvnitř je stejnej materiál. Pofičíme do té intergalaktické obludy teď. No. Jsme moc si tady hezky zahráli u vás, děkujeme a doufám, že se to i posluchačům líbilo. Doufáme, určitě ano. Jo, byly tam nějaké ohlasy, otázky na nás, nebo jste říkali, ne, že musím pozrieť. Na Facebooku, tak se no, ještě nějak určitě spojíme, navázali jsme tady kontakt zase zpátky. Tak jo,